Ahoj, jsem se budla o strom. Ahoj, vítám vás u prvního videa, které vychází v roce 2018. Doufám, že jste si úžasně užili Silvestra. Aby jsme rovnou odstartovali právě ten rok 2018 knižně, tak jsem se rozhodla, ačkoliv mám připravené i další videa, začít knižním, protože celý Bichličin videoblog byl na tom založený, že to je o knihách. Tentokrát chci udělat naposledy předsevzetí pro nadcházející rok, což znamená předsevzetí, knižní předsevzetí pro rok 2018. A proč je to poslední? Protože v roce 2016 jsem si dala první předsevzetí, které jsem samozřejmě nesplnila. V roce 2017 jsem si překlenovala to předsevzetí z roku 2016 a teď bude rok 2018, nebo je začátek roku 2018 a já si opět překlenuju to z roku 2017, takže myslím si, že do třetice všeho dobrého a třikrát a dost. Takže pokud to ani letos nezvládnu přečíst, tak se na to prostě vykašlu. Ale abych prostě neházela flintu do žita, tak vám ukážu 12 knížek, které jsem se rozhodla, že bych si chtěla přečíst roku 2018. Už teda 4 knížky si překlenu ještě z loňského roku a 8 knížek jsem si teď jako vybrala, na které mám chuť. Zrovna teď konkrétně jsem zvědavá, jak se to změní během roku. Dosud kecávání, jdeme na ty knihy. První knížku, kterou mám možná i z toho roku 2016, ale toho si nejsem úplně jistá, je Píseň krve od Anthony Ryana. Tohle to by měla být klasická epická fantasy. Je dobře hodnocená aspoň ten první díl, druhý taky, třetí díl už je trošku rozpačitější, ale prostě mám ji doma, chci si ji přečíst. Nehledě na to, že všechny knížky, které vám tu ukazuju, si mám už jako pořízené doma a chci si je číst ze vlastních zásob. Jako tu druhou knížku překlenutou minulého roku mám knihu Příběh opravdové vášně a za tady tu se tak strašně stydím, protože jsem si ji dávala i jako letní předsevzetí, že si ji přečtu přes léto, protože je to o výrobě marmelád, o cestování a prostě k tomu létu to patří a hodí se to k tomu. A jsem neskutečná a pořád jsem ji nepřečetla, i přesto, že už mám její druhý díl. Takže letos musím. Jedna literatura faktu a to jsou Dějiny Francie. Tohle to je od autora André Morua, moje francouzština, chápete? Tuhle knížku nám doporučovali na vysoké škole, pokud si chceme stravitelným způsobem nastudovat nějak historii Francie. Je to spíš populárně naučná, než vyloženě odborná a já se na ní strašně těším a těším se na ní prostě už od vysoké školy. Mami, já už to půjdu. Jo, dobře. Čau. A poslední knížka, která je překlenutá a myslím, že pochopíte proč, neustále ji odkládám, protože nejsem schopná přečíst Kvítek karmínový a bílý a myslím si, že nemusím ani vysvětlovat proč. Prostě 900 stránek je pro mě vražedná kombinace. A není to vůbec kabelková velikost, není to vůbec slučitelné s tím, že bych si to někam sebou brala, ani do batohu, protože je to samozřejmě těžký, neskladný a bojím se, že si to potrhám. Takže vyloženě tuhle knížku si myslím, že budu louskat tak měsíc minimálně, ale tak jako nic mě nehoní, tak si říkám, že bych už konečně měla a mohla. A teď už se přesuneme k těm 8 knížkám, které jsem si skutečně naordinovala čerstvě jenom na rok 2018. Začneme klasikou, tady mám 2 knížky klasické. První je Mr. Campanus od Zygmunta Windra. Ty přebaly dvou klasických knih nejsou nic moc, jsou z antikvariátu. Já miluju F.L. Věka a tohle to by mělo být zase něco jakoby podobného, zase z našich starších dějin něco. A myslím si, že tady to bude trošičku těžší čtivo, protože samozřejmě Zygmunt Winter nepíše současným jazykem. Je to něco, co se musí déle louskat, ale myslím si, že to bude stát za to. A jestli mě sledujete trošičku díl, a i když ne, tak vám to teď můžu říct. Já jsem si v minulém roce zamilovala Daleko od hlučícího davu od Thomase Hardyho a tak když jsem šla do antikvariátu a viděla jsem tam vlastně další knížku od něj, tak jsem ji automaticky vzala a nepřemýšlela jsem nad tím a teď bych si ji chtěla přečíst a je to Neblahý Juda. Zase nevím, bez přebalu, takže nevím, jestli si tam z toho něco vezmete, jestli tam něco přečtete či nepřečtete, ale věřte mi, je to Neblahý Juda. A teď k těm neklasickým knížkám. Jako první tu mám Něco na léto a to bude Piknik v Provence. Tohle to by měla být knížka, která je vyloženě oddechová, zase o Provence, o cestování, o životě, takovém tom jednodušším životě na jihu Francie, plus měly by tam být i recepty. Takže prostě letní taková typická klasická knížka. Knížka, o které jsem snad v roce 2017 slyšela na každém kroku, všichni chválili. Neznám jediného člověka, který by o ní řekl, že je třeba jenom průměrná. Všichni ji vynášeli až do nebes a já jsem ji dostala od svého milovaného Honzy. A je to Alena Mornsteinová a její Hana.
Tuhle knížka je zase prostě ikonická kniha roku 2017. Věřím tomu, že bude hodněkrát v nominaci na Magnézii literu. Takže bych si ji ráda přečetla dřív, než bude právě hlasování, abych třeba eventuálně věděla, komu mám ten hlas poslat. Lauren Graham a její Rychleji mluvit nedokážu. To je v podstatě horká novinka, možná měsíc stará, o jedné z představitelek Gilmorových děvčat, o jejím životě, o natáčení Gilmorových děvčat, ale nejen o tom. Takže tato je hubená knížka, doufám, že ji zvládnu přečíst poměrně rychle. Stejně tak 8 hor od Paula Konitiho. Tohle je dvoustý svazek z Odeonu. Já ji nemám v té typické pruhované edici. Vybrala jsem si spíš tuhle, protože tam se mi moc nelíbí. A mělo by to být typické čtení na zimu. O horách, o přátelství, o rodině, o poklidném rozjímání a taková ta líná knížka, typická pro leden, únor, takže tu bych si chtěla přečíst co nejdříve. Předposlední knížkou se dostáváme do nakladatelství Domino a zase do relativních novinek, protože je to snad knížka z října nebo z listopadu, je to kniha Hračkář. Tohle to je knížka, která vypráví o vzpomínání, o dvou generacích, nebo možná o třech, protože to je dědeček a vnuk, a je to o Osvětimi, takže druhá světová válka. Úplně poslední knížka, kterou mám od své oblíbené autorky, od které jsem zatím přečetla snad všechno, kromě té korespondence, kterou vydala, a je to Lenka Horňáková-Sivat a její Marie a Magdalény. Já vůbec nevím, co od téhle knížky očekávat, tu anotaci jsem vůbec nečetla, jediné, co vím, je, že zklamala Sapču, tak doufám, že mě nesklame, protože, jak říkám, já Lenku Horňákovou-Sivat mám moc ráda a zatím se mi od ní líbily všechny knížky, které vydala. Takže tak. Tak a to bylo tedy mých 12 knížek, které jsem si přece vzala, že bych chtěla přečíst za rok 2018, samozřejmě nejenom těch. Vzhledem k tomu, že jsem si zase přes celý rok 2017 dělala statistiku o přečtených knížkách, tak dohromady jsem přečetla 107 knih, ale z toho 65 je literatura pro dospělé a těch zbylých X jsou dětské knížky. Takže i letos bych byla ráda, kdybych zůstanu trošičku při zemi, přečetla 60 knížek, protože asi jako Kvítek karmínový a bílý mi zabere tolik jako 4 běžné knížky. A dětských to mi je úplně jedno, hlavně jsem ráda, že čteme každý večer a někdy i přes den. Určitě mi dejte vědět, jestli si taky dáváte knižní předsevzetí a hlavně jestli je plníte, protože já jsem strašný flákač a vždycky si něco vždycky si dám nějaké předsevzetí a potom v danou chvíli mám chuť na úplně něco jiného a stejně to prostě úplně zazdím. Přeju vám, ať je pro vás rok 2018 úspěšný, ať se máte moc dobře, ať vám slouží zdraví, ať jste šťastní a hlavně, ať máte šťastnou ruku na dobré knížky. Mějte se krásně a zatím ahoj!